Ahoj, jsem Maky a dneska se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska se konečně dozvíme, co se stalo Benovi. Protože tady máme Ben story o tom pejskovi, jo, víme. Určitě je to jako Piggy, tak tady máme story, takže se snad dozvíme, co a jak. Očividně je to dost hraný, když je to oboje dvoje plný. No, jak tak koukám, jestli se to náhodou nějak nebuglo, nebo já nevím, protože vidíš teďku tam jako nějak jako divně. Puty nula a teleporting. No právě, počkej, co se stane, když se teďku dostanu? Jo, maximálně můžu dát leave, tak mě teďku napadá, jestli náhodou se nemusíme připojit někam jinam na nějaký jiný server, protože aby tohle to nebylo buglý. Možná to jdeme zkusit. Tady to očividně jde a mám někde 30 sekund, jo, vidím, tamhle seš. Jo, tak Vendo, tam se nevejdem. No, ty máte druhý, pojď. Víš, že tam jeden člověk. No to potřebuje minimálně tři, no jo, to potřebuje minimálně tři. A líbí to. Ne! Líbí to, to nemá cenu, musíme chvíli počkat. Kurňa, tak počkáme teda na to, no, doufám, že se teda nás připojí lidi nějak, nebo... No, jeho, pojď sem. Už jdem tam. Předtím to bohužel plný bylo, ale neodpočítávalo se to. Sice tam je jenom pět lidí, tuhle tu holku to asi očividně nechce nějak portnout, asi má smůlu, měla by se... resetnout. 7 lidí to celkem jde. Jsem zvědavá, o čem to bude, když zrovna tady máme auto, který je pro, tak maximálně 4 lidi a vyjde se nás tam 12. No, máme to, jsme tam? Jsme tam. O, dole máš HPčka. HPčka i energii, ale očividně není tam žádný zvuk, nebo ještě jsem ho neslyšela. Já ho teda mám, já ho slyším. Ty máš asi vyplý zvuky, ne? Ne, mám je právě zaplý. Divný, já to teda slyším, no. Hele, Tommy a mamka, okej. Okay. Jo, už trošku to slyším. To dám ještě okay. Navíc. Hele, velmi zajímavý lidi tady jsou teda, co si budem. Aha. Madr. Madr a Tommy, okej. Okay. Tady můžem mít i volu, tady telefon, ten vypadal velmi cool. Tady můžem nahoru, 24 sekund, nevím na co. Můžu si dělat, co chcem právě, teďko. Jo, dobrý. Tady máme dost ošklivý postele. Tam bych řekla, že bude asi nějaká ložnice, ale projdem si to. Očividně tady chtějí jít ven. Kuchyň celkem hezká, jídelní stůl. A je sedačka, teda obývací pokoj. A máme tady nějaký dítě. Je. Yeah. Budeme tady počkej, mít kde? Nějaký, no tady máš postýlku, takže nějaký je dítě takhle. Tady budeme mít. Jasně, hele, tak jo, počkej, jdem prej ven, že si jdem prej hrát venku teďko, jo, tak si jdem hrát ven. Hele, zkuzavka, pojď. Jo, lidi, jestli byste tohle měli na zahradě, tak jako cool, ale myslím si, že to využijete tak do 12 let a pak už asi ne. Koukej, jak teď dám ty kotrmelce. Je! To je top, to je top. Dobrý, no. Máme tady dokonce i fotbal, nebo jakoby fotbalovou braňku. Ježišmarja, Vojtečko, mluvej právě o nějaký té hře na mobil, která se jmenuje, že máš jako Talking Ben. Že máš prostě pokecat si s nějakým tím Benem, no. Což je, že ne, já jsem tu hru nikdy moc nepochopil, ale ty mu máš prej dávat otázky a on ti bude odpovídat. Proč bych někomu dával otázky, aby mi odpovídal? Já taky nevím, no. Takže jo, on se ho teďko ptá, seš reální? Reálný? A on říká, že ano. Prej, jestli jsme kamarádi a on řekl, že ne. Ne. To je celý divný. A kolik je 9 plus 10? 19. Co on odpoví? Nic. Jo, on má, aha, on musí mít otázku, která jenom ano a ne. Mhm. Aby nám odpověděl. Umíš řídit? To bylo za odpověď. Jsem trošku jako nepochopil. To vypadalo jak, no, nebudu komentovat radši. Prej, máš mě rád a řekl, že ne. Já se nedivím. Uděláš nějaký trik, neodpověděl nic. Otázky, ty kráso. Seš zlej? Řekl, že jo? What? No takže on nás na 100% půjde zabít, co? Očividně. To není moc dobrý. A můžeš mi takhle říct, kdo má takovýhle velký telefon? A můžeš mi říct, proč je na pískovišti daný ten telefon? Já nevím, jako nechtěl bych mít telefon od písku. No já taky ne, já upřímně taky ne. Tak jo, jdem dovnitř, jdem na jídlo. Jsem vevnitř. Oh, pizza, mamka udělala pizzu. To jsou takový ty pici, který máte, já nevím, v asijských zemích, kde jsou strašně tlustý.
Neříkám, že to může být špatný, ale. Jinak zatím tady nepostrádám, nebo takhle, tady postrádám, zatím nevíme pořádně, o čem to story bude, jasný, to o Benovi, jasný. Ale zatím nevíme, co a jak dál, takže teďka buď se Benny, nevím, probere z té aplikace, nebo Benny no. I náš pes a bude nás, já nevím, zapíchnout, bych očekávala, nebo já prostě něco se stane. Já si myslím, že to takhle dopadne, no, že jako ve finále on se nějak dostane v podstatě z toho telefonu. Možný to je. Jdeme si teďka lehnout? Jo, jdem hajnout si. Proč tady problikávala teďka ta lampa? No, to bylo takové děsivé. To teda. Jakou máš postel? Můžeš si vybrat, viď? Aha. Já jsem si vzal tady dole, a nebo nahoru? Já jsem tady nahoře. Jo, už to nemůžeš změnit, aha, no. Jo, konečně nesme v jedné posteli. Hej. Jo, jdeme spát. Jinak to stále teda nevíme, nebo já zatím jsem nějak nepostřela, takže je tady nějaká máma. Je tady nějaký Tom, jako ten Tom je náš kamarád, nebo... No, jasně. Asi, to se nás jako pozval na přespávačku. Jo. Jestli má teda pokoj plných postelí, tak jako dobrý. O 30 minut později, to už bych měla fakt těžkou půlnoc. Proč jsem dole teďka? Já jsem dole. Dobrý. Já byla nahoře a tady je Ben. Se nám probudil z nočního režimu. Z aplikace, aplikace se nám probudila. A nevím. K nám bude vyhrožovat třeba. To bylo dobrý. No, uvidíme, no, co teďko tady schválně bude říkat. A jasný. Ježišmá, hele, počkej, to je že se asi tady spavne, nebo nás to vtáhne do té červí díry. Nás se tam vtahuje, jo. Doháje. Mm-hmm. Tím pádem my teda se objevíme v aplikaci toho Bena. Tím pádem, jak se pak dostaneme zpátky. No to teda vůbec nevím. To je to špatné, bych řekla. Co se děje? My jsme v jeho baráku. My jsme v jeho baráku. Ale vlastně tenhle ten barák je i vlastně v tom Benovi, co nás tady chytá vlastně. Jo. Přesně tenhle ten barák tady je. Ale my můžeme i do toho sklepa jít hustý. Jo, tady vlastně prostě celá ta mapa tak je udělaná prostě takhle v tom a tom. Tady budeme potřebovat klíč dolů. Počkejte, že v tady budeme hledat i ty klíče, jo, a takhle, jo, nebo jak? Já jeden klíč mám, ale asi nepůjde sem. Je, nebo ještě určitě. Asi to spíš nemůžu otevřít, ale už ho mám. Já to tady třeba prozkoumávám taky a nevidím tady teda vůbec nic, co by tady teda bylo nějak. Mhm. Já taky jdu do sklepa. Káš? Já bych se ani teďka dole. Nedívala. No, určitě jo. Já bych se nedívala, kdyby ten pes se teďka zvedl a teďka... Co se děje? Zatím blikání. Vypli elektřinu. Kurňa. A teďka ten pes musí vstát. Jo, oni tady jsou i dokonce ty díry, jo. Je. Yeah. Maki! Počkat, já mám ten klíč, jdu to otevřít. Teda jestli už konečně můžu. Rychle, běž tam. Běž, ne, nejde podíkej. To. Nejde to, jak sem nejde? To nejde. Tady to prostě nejde. To asi někam máme jde. Máme tím pádem dělá do ajzlu. Nevím. Asi ještě chvíli čekáme. No, on nás jej zabíjí, víš? Jako trošku nás jej prohání po celý mapě. Jo, tak jsem ráda, že jsem dole. No právě si zrovna teďko říkám, že ty vlastně všechno přicházíš, o tu srandu. No, tak já se tam jdu o tu srandu, že vás tam zabíjí. Jo! Jo, vidím, vás tak tady nemůžu tady třeba všude. Tady něco není, třeba tady nahoře? Nevím, vůbec, tam nahoře vůbec taky nic jsem neviděl. už jí chytil? No, z ničeho nic jako byl u mě, jako. Ha, už je to v pohodě. Už je to v pohodě, podle mě teďko půjdeme teda hledat, asi. Tady můžeš i nahoru. Obří pavučina. Je takový... Jo, teďko, hele, už to ano. Je, máš ten klíč? Já máš mám. Jinak je takový děsivý, jak v každém pokoji byl ten obraz toho Bena. Jo, to no. Bylo fakt divný. No, jestli ten klíč máš. Protože to je ale find basement, lock key a já mám attic key. Aha, takže ty máš jiný, my máme najít jiný ještě. Takže basement, to bude někde jinde.
ale nevím, nějakou, kde. Tu, mám, nějaká holka ho má, nějaká holka už ho má. Jo, vidím, tady, ano. No, on chtěl tenhle ten, že tam je ukázaný ten zlatý. Když má, kam se to můžem dostat, protože já to nemůžu. Dobrý, už padám. Pěkně, ale dobrý toho, to jako vypadá zajímavý, zajímavý ten... Až teďka se konečně něco děje. To ano. Zatím to bylo takové nudné, co si budem. Ale zatím, teď už to dostává nějaký tvar toho storíčka. Prostě bylo to takový ten klasický základ v těch storíčkách, no. Prostě uvítání všechno. Nikdy nebaví. No, je mi jasný, no. Hele, teď si můžeme asi vzít baseballku, nebo lopatu. Follow Tommy. Kde je Tommy? Jseš pomalej, nevím. Tommy? Tommy je pomalej smrad. Tommy je pomalej, tady se určitě otevřou tyhle ty dveře. A třeba zase sem začne hnát to do, jakoby třeba láva nebo něco takového bych ještě očekávala, protože k čemu tady jsou ty schody nahoru, navíc tady někdo chcípnul, jo, takže tady máte i jako mrtvolku. A, dobře. Ale furt nevíme, k čemu je tohle ten attic key. No, attic je ta, ne střecha, podkroví. Tím pádem tam už jsem byla, to už tím pádem někdo otevřel. Tam jsem byla, je, taky tam nic nebylo. A nebo třeba se ještě něco otevřel. Ne, tam už jinak nemohlo být. Uvidíme. Baseballky můžeme, jo, my jsme jí dostali. Yeah, baseballka. Taková ošklivá baseballka. Pojď se máky určitě zmátit, ty seš tady. Užíváš si to? Jo, hrozně moc. Aspoň někdy. Aspoň někdy, ok, no. Já jdem dolů. Můžu spadnout? Je. Jaj. Kanál. První musel jít Tommy. By bylo fajn, kdyby byla jiná ta kamera. No, dobrý, už konečně. A opět tady máme krásnou žumpu. Jo. To jsem a kam se budeme muset dostat? Podle mě tady se něco spavne, že budeme moc přejet. Ne, tady bude obíčko. Myslíš? Tady se objeví obíčko. Jo, a jo. Tohle tak obíčko já, už jsme já. Měli. To už v nějakém obíčku bylo. Viď? Taky si to teď říkám. Jo, tohle už v nějakém obíčku bylo. Nebylo to právě zrovna v tom, co jsme hledali teď minule, jak jsme vykrádali právě tu... Jo, asi jo. Jak jsme vykrádali tu banku? Já myslím, že jo. Viď? Mhm. Zase někdo sprostě ukrad tohleto. No jo, ale nevíš, kdo od koho. No, to je taky pravda. Ale zase tak těžký to není, takže myslím si, že hodně lidí nás přežije. Sice mě něco hitlo, nevím co. Mně nic teda, možná jsem to podělal tou baseballkou. Možná jo. A už jsme tady, ano, a budeme tady mít boss fight v... S Benem v... V zelený žumpě. Jo. Uvidíme spíš, jaký ten boss fight bude skrz to, jaký bude mít útoky. Už se tady objevil. Máme tady Bena. Prej, kam si myslíte, že jdete? No právě, že nikam. Jinak zatím to oby story nemá vůbec žádnou, já nevím. Zatím to je story o ničem, protože jsme se jenom dostali do aplikace a v té aplikaci jsme tady uvězněný, chápu. Ale co dál, to jsem zvědavá. Musíme se vyhýbat. Ano, máme tady krásné spojky. Ty zuby má dobrý, ty se mi líbí. Jo, ty jsou zajímavý. Já teď pojďem, pojďme, jdeme zmlátit. Bylo to náročné asi. Jo, to není ještě... vytvořit tamto. Naštěstí ubíráme mu celkem dost, takže si myslím si, že ještě jednou a pak jo, přesně. Je, rychle nahoru. Bude láva. Nebo bude toxika. No, jasně. Konečně i nějaká živější hudba k tomu je, že už to není o spaní, protože no, mě to celkem nudilo. Mohli jste si všimnout, že se mi chtělo fakt pinkat. Máme tady nějaký, nevím, kdo to je. Démoni? Nevím. Démoni, který nic nedělají. Jsou velmi účinní, že? Opět, ano, opět spajky. Ještě jednou. Démoni další, ano. A pak asi už do něj zase půjdeme. Máme. Ještě jeden. Dobrý, máme to. A tohleto snad teda ten souboj už taky někde byl. Je to pravda, no. Takže zase tak originální není. Třeba jsem čekal, že se tady teda dozvíme, co se fakt doopravdy tomu Benovi stalo. Že jako z ničeho nic byl vlastně zlej a tak, ale ve výsledku jsme se tady nic moc nedozvěděli. Že jo, jenom... no.
asi jsme se mu tolik nevěnovali a on se naštval. On si nevím. Chtěl prostě povídat. Ano, chtěl si povídat. Máme ho tím pádem. Mám, no. A řekla bych, že to bude asi konec i storíčka, takže storíčko úplně o ničem. On se teďko omlouvá, že jako, že byl zlej a takhle blablabla. No, bla, bla. No, ale furt si myslím, že to tam je. Furt je zlej, to se jen tak se člověk nezmění. Nebo no, a to respektive mi, to pes. To mi mu hned prej odpustil, jo, takže velmi zajímavý. Prej, mám nápad, co kdyby si šel s náma a že by si byl můj mazlíček. Takže takhle ho vypustíme vlastně na povrch. Jo, na do světa. To zní divně, do on světa. Úplně, opravdu? No a teď co uděláme? Leaf. Opustíme. Já dám dále taky leaf, no, prostě ne. Opustíme Bena, pardon. Já vím, nevím jaký je konec, když ho teda pustíte. Ale řekla bych, že teďka se naštve a vlastně stejně vyleze. No, you come, no, takže on jde s náma. Je. Yeah. Lidi ho lidi dali, že půjde prostě. Jako nevadí, myslím si, že i obě dvě varianty by stejně šel. A to je vlastně konec. OK. A jakože rozřešení, jestli dostali jsme se teda ven? Dostali jsme se ven. A Ben? Nevím. Se objevil v boudě. Jo, yeah. A máme good ending, takže on ve finále není zlej, když je u nás, on mi chtěl pozornost. Mhm. Okej. Tady jsme to měli, pokud máte druhý konec, tak mi to napište do komentářů, jak se to vyvrbilo, jaký byl konec a my se uvidíme na další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.